Dlouho jsem se těšil, až tě uvidím ve svatebních šatech. A ejhle, konečně je to tady. Už nejsi ta malá princezna, co se převléká v pokojičku do bílého a poskakuje před zrcadlem. Ale jsi dospělá žena v šatech anděla. Kdybych ti řekl, že vypadáš nádherně, bylo by to málo. V tom dětském věku jsi byla v mých očích jako můj vzor. Jsi jako ta Esmeralda z televize, která bloudila lesem a z ničeho nic narazila na Jose Armando. Akorát s tím rozdílem, že to nebylo v lese, ale na základní škole v 9. třídě. A nebyl to Jose Armando, ale byl to Jose Novosa. Tam to krásné? Ne. Ne, děkuji ti, ty jsi upřímná. We've been dancing with our eyes from across the room. I've been calculating strategy when to say hello. I've been waiting for my moment. Someone swooped in and stole it. Oh no, oh no. I see you over there with your long legs. And I should ask you to dance, but oh, I have my doubts. I've been running lines in my head, trying to play it out. But I was born with 2 feet and 1 foot in my mouth. If the planets align and the stars, they shine just right, I might take you home tonight. Turns into something. I'm standing on this high dive, just about to jump in. And that smile's like a lighthouse, guiding me ashore. I've been stalling here long enough, I can't win anymore. It's a shot in the dark, and the odds are stacked. Baby, you hit me so hard, like a heart attack. Tonight is the night, oh, tonight, tonight, tonight is my night, yes it is tonight, so tonight, come on, tonight, tonight, dance with me, tonight, tonight, I'm still tonight. Vy dva se k sobě prostě hodíte, vzájemně se doplňujete a tak to v lásce má být.